Zdravá zdravá pána, jak už jste podle názvu dnešního videa mohli poznat, tak v dnešním videu půjde o challenge ve Fortniteu, hej, o který jste rozhodli u mě na Instagramu, takže pokud byste příště chtěli ovlivnit tohle hlasování, nebo nějaký, máte nějaký nápad na nějakou challenge, mě určitě píšte, tak mě určitě hoďte follow na Instagram, hej, a když se třeba zeptám nějaký challenge, tak tam můžete napsat, nebo sem do komentářů mě napište různý nápady na challenge, na videa, co byste třeba chtěli ode mě vidět. Taky budu moc rád, když dáte like na tohle video, hodíte si odběr, pokud jste tu nový, popřítejte zvoneček. A v rychlosti, vy co nevíte, o co teda je, co je challenge Bludný Holanďan, hej. Takže ve Fortniteu je tady tahle loď, bude tady někde obrázek, je vždycky jenom jedna na mapě a je v každý hře, že jo, jedna. A budeme hrát blud jenom z ní, hej. Nevím, co tam je, je tam hodně čestek, je tam management česta, je tam drop. Takže uvidíme, jak to půjde, můžeme teda používat jenom zbraně, z ní shieldy a matro samozřejmě si můžeme vzít z lidí, co po případě zabijeme, ale zbraně můžeme jenom z té lodi. Takže snad jsem to vysvětlil dobře a můžeme se rovnou vrhnout do hry, takže jdeme na to. Let's go. Takže taková zajímavá věc je, že ta loď nejde vidět nikde na mapě, takže se vždycky musíte rozhlídnout a pokusit se ji najít. A já ji teď vůbec nevidím, actually. Kde je? A, tamhle. Našel jsem ji, ok. Tak mám docela v pohodě landing. A vypadá to, že snad i máme to štěstí a nikdo s náma nepadá. Takže mě docela zajímá, co s tuma budu mít za loot. Ok, vypadá, že nikdo. Tak, první česta. 100 na 100, samozřejmě tady milion, shieldy se ani dávat nebudu. Protože tady milion tady těchhle věciček, co nám dají shieldy, takže shieldy ani si dávat nemusíme. Plus jsou tady ještě barely, což je nice. Ok, každopádně zatím máme SMGčko, druhý SMGčko, ok, ok. Tak tady si vezmeme barely samozřejmě. Tak čestu, prosím něco dobrýho. Ok, huntinga, to je super, každopádně jsem docela hodila nějaká brokovnice. Ok, shieldů máme dost, to je super. Máte i upgrader, ten asi nebudeme potřebovat. Tak. A teď drop, prosím. Ok, perversátka. Zatím samý SMGčka. Musím ještě tyhle barely. Ať máme shieldy. Tak, ok, let's go. Brokovnice. Jo, mám co v pohodě, ještě jedna česta. Asi si vezmu to AR-ko. Tak. Máme tři bigy, mohl bych studovat docela hodně papriček, ale to asi nechci. Teď se vezmeme ještě ammo boxy. A tady ještě tohle. Ok, nice. Takže vezmeme si tohle a jo, tohle je teda náš finální loot. Myslím si, že je docela v pohodě, čekal jsem to horší. Takže tohle je teda náš loot. Jaký vidíte v inventáři, můžu teda používat jenom tyhle zbraně za celou hru. Hej, můžu používat M-ku, taku a huntingu. Shieldy samozřejmě si můžu, pokud někoho najdu, zabiju ho, můžu si z něho vzít shieldy a matro. Ale jeho zbraně si brát nemůžu, i kdyby měl full mythic loadout, bohužel musím hrát s tímhle. Přemýšlím, že klidně pednu. Protože asi tady není žádný důvod si nějak ten pet šetřit. Tak. A v retailu se fajtí. Jdeme se na to podívat. Ej, kde pak jste? Jo, to bylo docela rychlý. Tak. Pá to, že žádné dobrý zbraně neměli. Rovnou podívat sem. A. Ok, v pohodě. Ok, a tady je teďka kolik lidí, prosím vás. Máško. Vítej ve Fortniteu, doporučoval bych si možná jít zahrát kreativ nebo něco. Trošku pochopíš tu hru, nevadí. Ale tady jsem ještě někoho slyšel. A, tady v baráku. Musím ho dát nějaký mluvku. Okay.
ještě tenhle týpeček. Tak. O, ježiš, počka, teď jsem si něco uvědomil. Jo, asi jste si říkali, že jsem idiot. Vzal jsem, teď jsem uvědomil, že jsem si vzal tu huntingu, takže si jdu rychle pro ní zpátky. Včera si aspoň hodně lidí myslí, že se zase změnil matchmaking a že zase matchmaking není. Takže je dost možný, že tady mám lidi, co hrajou Fortnite poprvé. Takže tak, ok, mám tady dalšího týpečka. Já si musím teda dávat pozor na ty zbraně, hej, protože teďka jsem si mám vzal huntingu ještě, že jsem si na ní vzpomněl. Tak, shieldy teda brát můžu, z čestek. Shieldy, matro, náboje, tohle všechno brát můžu, jediný co nemůžu měnit jsou zbraně. Tak, jak určitě mě můžete napsat samozřejmě do komentářů, hej, váš názor na tuhle season, co si tyhle season myslíte. Už je venku nějaký ten, myslím, že 2 týdny to bude, možná už 3, co je venku. Co si myslíte o těch nových věcech, hej, o nových mythic lokací a těch gangách, co jsou po mapě a tady tohle. Myslím si, že to je zajímavý. Uvidíme, co se bude dít dál, samozřejmě pomalu mizí voda, takže uvidíme. A já bych rád někoho našel. Že 13 lidí, druhá zóna, to mně přijde, že docela problém, hej, teďka v publiku. Protože je pravda, že po první zóně, že je o dost méně lidí, než bylo minulý season. A máme tady týpka. Ok, hele, týpek z Autority, tam by možná mohl být dobrý. Ok, konečně někdo dostaví, ok, tenhle týpek bude problém. Docela solidní problém asi. Teď jsem ho minul, nevadí. Ten... Hej, neumím editovat. Neva. Počkej. Ne. Já se zase nechci pohřbít tuhle hru. Tak, vyhýlám se v klidu. Nice, tak bohužel si nemůžu nic z tohohle vzít, kromě healu. Přemýšlím, jestli si vezmu grappler. Protože se to nebere jako zbraň, a ne. Udělám si to těžší, nevezmu si ho. Tak, každopádně co udělám je, že se vyhýluju. Vidím rovnou další tutečka. A se rovnou pednu. Zona není zase tak daleko. Jdeme si pro něj. 8 kilů. V pohodě. Vyčilený. Tak. Prosím, přines... Ustřelil jsem se. Nevadí. 9. kill pro nás. A doufám, že... O ne, slyším gang. Hlavně to ne. Měl matro? No, moc ne. Slyším gang. Ne, já se bojím. Nechci fightit s gangem. Ne, jdeme pryč. A někoho tady někde slyším střílet. Za mnou někde. No, jdu do zóny, že 6 lidí, máme 9 kilů. Jdu do zóny a uvidíme, kdo tam přijde. A tamhle. To byl rychlej 10. kill. Špatnýho, ale není to nejlepší. Tak. Přemýšlím, na koho tady lennout. Tenhle týpek má raketomet, takže radši asi na něho. Ok, nevím, jak jsem tohle minul. A týpek nám utíká. To je velice nepříjemné. Když pak nám utíká, třeba peček. Až takhle utíká, ok. Fortnite. Nějaké vysvětlení, proč tohle pole vypadá takhle. Ho, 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 ho
OK. Sorry, Jonesy. No, doufám, že mě nereportne. Doufám, že nic, OK, jdeme na to. On má ten raketomet, jestli se nemýlím. Můžu se zeptat, co děláš, pane? OK. Tak. Už jenom last. Kdybych byl špatný, třepal se, byl ve finálním 1v1, kde bych se schoval? A tak prý tamhle. Okay. Zkusím ho nahitovat. OK, míří na mě. Tak. Vypadá tejpeček, bohužel. Wow. Chtěl bych mu dát zkusit nějaký trickshot. Nějaký na pohodu trickshot. Myslím si, že to by šlo. Tak, snaží se snipit. Doufám, že se nevyhýluje. Nemám tady moc možností, takže zkusím třeba tohle. Máme zelenou huntingu, takže to bude chvilku trvat, než se nějak trefíme. Ej, GG. To je menší no-scope, hej. Každopádně GG. To by byl teda bludný Holandian challenge, jde vidět, že matchmaking je konečně vyplay. A jo, kolik jsme měli na kilu? 13 kilů, si myslím, že je v pohodě. Každopádně díky moc, že jste se dokoukali tohle video až sem. Pokud byste ode mě chtěli vidět víc takových challengeí, tak určitě budu moc rád, že dáte like na tohle video, po případě odběr. A uvidíme se zase někdy příště. Takže tak a zatím, čau čau.